Dobrý den, vítejte u zpráv z Uherského Hradiště. Množství sněhu z minulého týdne překvapilo nejen občany, ale hlavně pracovníky zimní údržby. Nestíhali tak uklízet všechny chodníky a komunikace. Hlavním tématem minulého týdne byla zimní údržba. Na sociálních sítích a webové aplikaci městského úřadu hlášení závad v Uherském Hradišti se to kupilo řadou stížností občanů, kteří nebyli spokojeni se stavem neodklizených chodníků a silnic. Ten spad sněhu byl extrémní, v těch dvou dnech skutečně toho sněhu spadlo hodně. Na druhou stranu nemohu zamlčovat to, že nejsme spokojeni zcela s kvalitou zimní údržby, která probíhala. Já se samozřejmě omlouvám všem obyvatelům města za případné komplikace, protože určitě mi to není jedno. Město s předstihem připravuje operační plán zimní údržby, který udává pořadí komunikací, na kterých bude sníh odklizený jako první. V letošním roce na důležitosti nabyla třeba příjezdová silnice a chodníky v ulici Jana Evangelisty Purkyně nebo chodník na ulici Školní a Větrná. Zimní údržba vždy probíhala, řekněme, rozumně a kvalitně. V případě chodníků není možné v jednom okamžiku nasadit techniku v takové míře, aby odstranili sníh z chodníků během 2-3 hodin a všechno, co je samozřejmě za tímto horizontem, už znamená, že je ten sníh ušlapán a není v podstatě běžnou technikou odstranitelný. Cílem zimní údržby, na kterou město každoročně vyčleňuje z rozpočtu 3 miliony korun, je pouze mírnit následky nepříznivého počasí a není možné předpokládat, že budou všechny chodníky suché. Na prvním místě by tak měla zůstat opatrnost. Kino Hvězda nabídlo solo zpěváka oblíbené kapely Trabant. Multiinstrumentalista, zpěvák, skladatel a textař Jarda Svoboda představil své nové album. Navodit atmosféru mezi kostelem a hospodou se podařilo textaři, skladateli, zpěvákovi a členovi skupiny Trabant Jardovi Svobodovi, který v rámci vystoupení na malé scéně představil novou desku s tématickým názvem Solo. Hlavní dominantou koncertu byl hudební nástroj harmonium, který je jeho velmi starou láskou. To je takový velice specifický zvuk, který vlastně není vůbec rytmický, nemá vůbec žádnou schopnost se uplatnit v rockový kapele třeba. Jo? Ale já jsem se ho zamiloval právě proto, pro tu jeho rozvláčnost a proto, že vlastně navozuje v člověku takový jakoby pocit určitý jako takového zpomalení, takového zamyšlení, takového jakoby spočinutí. A je tu žena, co vedu. Deska navazuje na album Přítel člověka, kterou připravil s kapelou Trabant před 10 lety. Už tehdy na ní dominovalo harmonium. Tentokrát jsou ale písně daleko osobnější a texty více básnické. Tvoření těch písniček a skládání je vždycky takový zvláštní proces a to vlastně, jestli ta písnička bude pro kapelu nebo pro solový hraní, tak to vlastně se ukáže až časem. A rozdíl je spíš v tom přístupu, že v kapele se ta energie těch spoluhráčů vlastně násobí. Při hraní v kapele se s klukama navzájem podporují a hecují. To při solovém vystoupení je zodpovědný sám za sebe a nikdo ho nenutí hrát jinak, než chce on sám. Při tomhletom solovým hraní si víc užívám svý vlastní svobody, ale taky zodpovědnosti za to, co chci říct. V každém z textů je možné nalézt nějaké sdělení. Písničky jsou jako vždy adresné, za většinou je někdo konkrétní. Syn rozumí řeči zvířat i lidí a jeho oči vidí v srdci každý skrytý čin. Není to ale pouze harmonium a zpěv, desetiskladbové album je postavené i na souzvuku s autoharfou, dnes zapomenutým nástrojem podobným citeře. Plány na další desku zatím nemá, v současnosti jezdí s koncertním programem po celé republice. Čeká ho ještě moravské turné, v rámci kterého zavítá do Zlína, Uherského Brodu nebo Ostravy. Kulturní dům v Míkovicích se příští víkend stane dějištěm tradiční výstavy vín. Aby si mohli návštěvníci vybrat přesně to, co jim chutná, konala se v neděli dopoledne degustace.
Klub Přátel vína Míkovice pozval na nedělní dopoledne degustátory z širokého okolí. Jejich úkolem bylo ochutnat více než 500 vzorků, které se organizátorům podařilo na letošní výstavu nashromáždit. Dominovala vína z poslední sklizně. Asi třetina vzorků je ale přehlídkou i starších ročníků. Loňský ročník poznamenali hodně ty jarní mrazy, takže to množství bylo velmi, velmi malé, ten výnos. Ale zase tím ta kvalita podle mne jako narůstla, tím menším množstvím zase ta kvalita narostla, takže celkem podle mě solidní, pěkný ročník. Já si myslím, že když přijdou lidi za týden, že si určitě tady vyberou. V Míkovicích se každoročně schází velmi početné zastoupení degustátorů. V tomto směru ale čekalo letos na organizátory nemilé překvapení. Na místo 4 až 5 členů ve 14 komisích se dostavili do každé komise sotva 3 degustátoři. Mohli za to především jarní prázdniny. I tak se ale podařilo vína poctivě zhodnotit. Hodnotit budeme pro nás takovým už zaběhnutým 20-bodovým systémem. Posoudit kvalitu zdejších vzorků mohou návštěvníci už v sobotu 18. února od 12 hodin. Tradičně nebude chybět hudební doprovod v podání zdejší cymbálovky Mladí burčáci. Tradicí jsou také přichystané zabijačkové speciality. Organizátoři tak počítají s tím, že i letos bude v sále Míkovického kulturního domu nabito. To bylo pro dnešek z Uherského Hradiště vše. Na viděnou se těším zase příště.